Vážení a milí posluchači, vítám vás při poslechu dalších pravidelných zpráv studia Berlín Svobodného rádia při poslechu pořadu Geopolitan. A protože těch zpráv máme dneska více než dost, tak přejdeme hned k aktuálním tématům. Cena elektřiny stoupá rekordně vysoko. Za 2 měsíce se zdvojnásobila. Německo nyní zažívá naprostý cenový šok. Finsko, tak to se připravuje na výpadky elektřiny v nadcházející zimě. Zpět do Německa politika Roberta Habecka způsobuje dramaticky vyšší ceny. První německý poskytovatel energie je opět na pokraji bankrotu. No a v Německu ještě zůstaneme, protože za současné vlády je tamní elektřina, respektive cena elektřiny, 73krát vyšší. Německé ceny elektřiny explodují v budoucnu na 1462 eur za megawatt hodinu. No a všechny předpovědi jsou překonány. Nyní budeme hovořit o Rusku. Ruská ekonomika totiž to vzkvétá. Energetická krize v Evropě zvedá ceny přepravců LNG. No a z evropské energetické krize nejvíce těží USA. Destrukční tanec uvrhne Evropu do chudoby. Energetická krize a Great Reset. Steve Bannon říká, že velký reset nelze vrátit zpět. Žádná další opatření. Každodenní život se vrací do normálu. Koronakrize ve Francii. Macron prohlašuje koronavirovou politiku za ukončenou. No a vyvlastňování střední třídy prostřednictvím inflace rychle pokračuje. Inflace se totiž vymkla kontrole. Cena elektřiny stoupá rekordně vysoko, za 2 měsíce se zdvojnásobila. Řeč je o Německu a samozřejmě na Německu navázané i České republice. Na termínové burze vzrostla cena elektřiny pro Německo během roku 6násobně. Hrozí, že drahá energie uvrhne do recese celou Evropu. Evropská energetická krize se nadále prohlubuje a hrozí, že celý region uvrhne do recese. Německé termínové ceny elektřiny na příští rok, benchmark pro celou Evropu, se v pondělí vyšplhaly na nový rekord. Pokračovaly také rostoucí ceny zemního plynu. Ve výsledku to táhne cenu ropy nahoru. Na European Energy Exchange AG, tedy EEX, v pondělí ceny elektřiny pro příští rok v Německu vzrostly o 3,7% na 477 euro 50 za megawatt hodinu. To je téměř 6krát dražší než před rokem. Jen za poslední 2 měsíce se cena zdvojnásobila. Trh stanoví ceny tak, že evropské zásoby plynu tuto zimu pravděpodobně dojdou, což znamená, že lze vyrobit méně elektřiny. Francouzské jaderné elektrárny mají nízkou kapacitu, což omezuje možnost exportu energie v nadcházejících měsících, jak uvádí Bloomberg. Denní ceny v Německu a Spojeném království v pondělí rovněž dosáhly rekordních maxim. To také odráží vysokou poptávku po elektrické energii pro klimatizaci, protože vlny veder a sucha na kontinentu krátkodobě zatěžují infrastrukturu. Masivní rostoucí ceny energií se promítají do všech nákladů, jak pro domácnosti, tak i v průmyslu. Těžce postižen je i potravinářský průmysl. Pekaři a pivovarníci si na ceny energií stěžovali minulý týden. V důsledku toho je míra inflace v celé Evropě v současnosti dvouciferná. Ve Spojeném království se strop cen energií pro domácnosti začátkem října téměř zdvojnásobí. Velkoobchodní cena elektřiny ve Spojeném království za tento měsíc se za poslední rok zvýšila asi 7krát a na Intercontinental Exchange AG se pohybuje kolem 591 GBP, tedy kolem 700 eur za megawatt hodinu.
Evropské vlády zvažují opatření ke zmírnění dopadu rostoucích cen energií na ekonomiky. Ve Francii stát plánuje úplné znárodnění churavějící jaderné elektrárny Electricité de France, která se snaží udržet v provozu v parném vedru. Podle Fabiana Roningena, analytika společnosti Rystad Energy AS, neexistují žádné jasné známky toho, že by extrémní cenová rally v dohledné době odezněla. Nízké jaderné, vodní a uhelné kapacity kontinentu podle něj nestačí ke zmírnění tlaku. Srovnávací holandské termínové ceny plynu na příští měsíc přidaly k ziskům z minulého týdne. V pondělí v Amsterdamu vzrostly o 4,2%. Tato důležitá cena plynu se od června víc než zdvojnásobila. Tak a jdeme hned na další zprávu. Nyní se podíváme do Finska. Finsko se připravuje na výpadky elektřiny v nadcházející zimě. Gazprom zastavil veškeré dodávky plynu do Finska. Finský provozovatel sítě nyní varuje před energetickou krizí v Evropě a země se připravuje na výpadky elektřiny. Finský provozovatel sítě Fingrid v úterý opět varoval před energetickou krizí v Evropě. Pozadím je skutečnost, že dodávky plynu z Ruska prudce poklesly a že se proto Finsko musí připravit na možné výpadky elektřiny letos v zimě. Gazprom v květnu zastavil veškeré dodávky plynu do Finska. Díky tomu se malý soused Ruska stal po Polsku a Bulharsku třetím členským státem Evropské unie, který byl odříznut od dodávek plynu ruským potrubím. Po zastavení dodávek ruského zemního plynu do Finska přišlo jen pár dní poté, co Finsko a Švédsko formálně požádali o vstup do NATO. Rusko varovalo obě země před žádostí o členství v NATO. Ruský zemní plyn nemá pro Finsko přímý význam. Země v minulosti získávala až 70% své spotřeby plynu z Ruska. Plyn ale netvoří velkou část celkového energetického mixu. Tvoří pouze 5% celkové spotřeby energie. Válka v Evropě a výjimečná situace na energetickém trhu zvýšily nejistoty ohledně dostupnosti elektřiny. Kvůli velkým nejistotám by se Finové měli připravit na výpadky elektřiny kvůli možnému výpadku elektřiny v nadcházející zimě. To tvrdí finský provozovatel sítě. Jaderná elektrárna Olkiluoto 3 má podle Fingrida kompenzovat nedostatek ruského dovozu. Nedostatek energie nastává, když výroba a dovoz nestačí pokrýt spotřebu. V případě výpadku proudu chce provozovatel sítě omezit spotřebu elektřiny do doby, než výpadek proudu pomine. V případě nedostatku elektřiny chce Fingrid informovat provozovatele místních distribučních soustav o celkovém množství elektřiny, které je nutné v daný okamžik vypnout. Odstávky proudu pak mají být organizovány jako plánované dvouhodinové odstávky, dokud výpadek proudu nepomine. Aby toho nebylo málo, Norsko zvažuje omezení exportu elektřiny, pokud hladina vody ve vodních elektrárnách klesne na kritickou úroveň. Tímto způsobem chce soused Finska zmírnit vlastní slabá místa v energetice. Minulý týden zareagovali ostatní skandinávští provozovatelé sítí jako Finrid Finrid, švédská Svenska Kraftnät a dánská Energinet a společně vyzvali Norsko, aby přehodnotilo své plány na omezení vývozu elektřiny. Obáváme se, že takový krok by mohl inspirovat další země k úvahám o podobných omezeních a mít tak daleko větší negativní dopad na severské a evropské trhy s elektřinou, uvedli operátoři. Energetická krize v Evropě nabírá na rychlosti. Rusko v krátkodobém horizontu přerušilo dodávky zemního plynu Finsku. Finská státní společnost Gasum již v květnu oznámila, že Gazprom oznámil, že od do Finska již plyn nepoteče. Důvodem je, že Gasum odmítl platit budoucí účty v rublech, jak požadoval Gazprom.
Je krajně nešťastné, že smluvně dohodnuté dodávky plynu jsou nyní zastaveny, řekl šéf Gazpromu Mika Viljanen. Člověk se ale na takovou situaci pečlivě připravil a je schopen i v následujících měsících zásobovat všechny zákazníky. Gazprom se k žádosti původně vůbec nevyjádřil. Finsko je také spojeno s pobaltskými státy potrubím a chce plyn dostat přes Estonsko. Většina požadavků Finska v současnosti pochází z Ruska, ale podíl plynu celkem tvoří pouze, jak již bylo zmíněno, 5% celkové spotřeby energie země. Vztahy mezi Ruskem a Finskem jsou napjaté už od té doby, co se skandinávská země, která byla desítky let neutrální, po vyústění konfliktu na Ukrajině rozhodla vstoupit do NATO. Evropská unie a tím i Německo odmítly platby za plyn v rublech, protože smlouvy byly uzavírány téměř výhradně v eurech nebo dolarech. Rusko o takovou platbu tehdy požádalo vyhláškou. Spolkový ministr hospodářství Robert Habeck poté vyjádřil optimismus, že platba přeci jenom bude fungovat. To bylo také v rámci možností vyjasněno s Gazpromem. Podle německých vládních a průmyslových kruhů společnosti platili v eurech nebo dolarech, ale také si otevřeli druhý rublový účet u Gazprom Bank. Za transfer tam a výměnu za rubly je ale zodpovědná ruská strana. V rublech poté začala platit Gazpromu například i Itálie. Slovenský dodavatel SPP podle vlastních vyjádření postupoval při následné platbě stejně. Byl přesvědčen, že plyn proto bude proudit dál. Podobně se vyjádřil i rakouský importér ÖMV. Tento postup neporušuje sankce Evropské unie. Přestože Evropská unie nedoporučovala otevírání rublových účtů, tak je ale ani nezakázala. Podle dokumentu Komise Evropské unie jsou platby za plyn v rublech možné bez porušení sankcí vůči Rusku. Společnosti z Evropské unie mohou platit za dodávky ruského plynu v rublech, aniž by porušily sankce Evropské unie vůči Moskvě. Podle dokumentu Komise Evropské unie, který má agentura Reuters k dispozici, by se však měli před provedením plateb vyjádřit. Poté by měli své smluvní závazky považovat za splněné, když vloží eura nebo dolary u Gazprom Bank, a ne později, až bude platba převedena na ruble. Bylo by vhodné získat potvrzení od ruské strany, že tento postup je podle pravidel dekretu možný, stojí ve zmíněném dokumentu. Moskva varovala Evropu, že dodávky plynu mohou být přerušeny, pokud budoucí platby nebudou prováděny v ruské měně. V březnu byl vydán výnos v tomto smyslu. Navrhuje, aby si kupci energie otevřeli účty u ruské Gazprombank, aby mohli provádět platby v eurech nebo dolarech, které se pak převádějí na rubly. Podle bruselského úřadu sankční režim Evropské unie nezakazuje společnostem otevřít si účty u Gazprombank nebo ji kontaktovat za účelem nalezení řešení. Návrh Moskvy nutně nebrání platebnímu postupu, který je v souladu se sankcemi Evropské unie, jak uvedla komise v dokumentu. Mluvčí Evropské komise uvedl, že společnosti by se měly držet měny dohodnuté ve smlouvách s Gazpromem. 97% smluv je deminováno v eurech nebo dolarech. Moskevský ministr obrany Sergej Šojgu vidí hrozbu pro Rusko v plánech Finska a Švédska na vstup do NATO. Situaci na západní hranici Ruska charakterizuje rostoucí vojenská hrozba, řekl Šojgu na květnové schůzce ministerstva. Finsko a Švédsko jako sousedé Ruska požádali o zařazení do vojenského bloku, což znamená, že napětí v ruském západním vojenském okruhu se nyní výrazně zvyšuje. Do konce roku by tam mělo být postaveno 12 nových vojenských základen, oznámil Šojgu. Současně USA a NATO zvyšují rozsah svých operačních a vojenských příprav na našich hranicích, řekl dále Šojgu. Konkrétně si také stěžoval, že členské státy NATO pořádají před ruskými hranicemi nový manévr.
měl na mysli probíhající cvičení Defender Europe 2022. Šojgu obvinil Spojené státy, že v posledních letech masivně zvýšili počet letů svých strategických bombardérů v Evropě z 15 na 45 ročně. V Baltském moři také stále častěji křižovaly americké válečné lodě vyzbrojené raketami. Šojgu hovořil na jednání o postupu Ruska na Ukrajině. Řekl, že ruská armáda brzy obdrží strategické drony. To by mohlo ušetřit peníze za personál, vojenský průzkum a za munici. A nyní zpátky do Německa, protože politika Roberta Habecka, coby německého ministra průmyslu, způsobuje dramaticky vyšší ceny. No a první německý poskytovatel energie je opět na pokraji bankrotu. Protože Robert Habeck ze strany Zelení nechal zdražit elektřinu z peněz daňových poplatníků, musí nyní platit občan. Německý energetický gigant Uniper bije na poplach. Podle mluvčího společnosti jsou potřeba 4 miliardy eur na zajištění krátkodobé likvidity společnosti. Jinak hrozí společnosti insolvence. Minister hospodářství Robert Habeck, tedy ze Zelených nebo německy Die Grünen, již srovnává situaci s insolvencí americké investiční banky Lehman Brothers, která v roce 2008 spustila nejhorší světovou ekonomickou krizi poválečného období. No a poté slíbila: ty utility vezmeme společnosti, které jsou na něm závislé, v každém případě poskytují potřebnou likviditu. Konec citátu. Minister také ujistil, cituji, proto nedojde na energetickém trhu k žádné řetězové reakci, jako je ta po krachu investiční banky Lehman Brothers na začátku globální krize finančních trhů. Konec citátu. Příslib, který není příliš věrohodný, když uvážíme, že Uniper říká, že plně vyčerpal celou úvěrovou linku rozvojové banky KfW ve výši 9 miliard. Další 4 miliardy eur jsou potřeba k zajištění krátkodobé likvidity společnosti. Pozor, na krátkodobou likviditu. Pozadím dalekosáhlé krize jsou rychle rostoucí ceny elektřiny. Z dlouhodobého průměru mezi 30 a 50 eury se ceny za megawatt hodinu zvedly na 1000 eur, tedy 20 až 30 násobně. Jen za poslední měsíc došlo ke zdvojnásobení již tak vysoké úrovně. Cituji, protože Uniper dosud nesl vyšší pořizovací náklady sám, jak vysvětluje sám Uniper. Společnost v současné době hromadí hotovostní ztráty přesahující 100 milionů euro denně. Růst cen elektřiny souvisí se zdražováním plynu jen částečně. Akutní nedostatek elektřiny ve Francii také žene cenu nahoru. K tomu se přidala opatření německé spolkové vlády v boji proti plynové krizi. Spolková vláda uvolnila více než 13 miliard eur pro Trading Hub Europe, THE, na nákup paliva. Prodejci využili příznivou příležitost zvýšit ceny a získat prakticky neomezené množství peněz. Robert Habeck nyní prohlašuje trochu pozdě. Zemní plyn už nebudeme kupovat za žádnou cenu, takže se trhy uklidní. Pro připomenutí, těch 13 miliard eur jsou peníze daňových poplatníků. Prostřednictvím politiky německého ministra hospodářství Roberta Habecka ze Zelených daňoví poplatníci vyhnali ceny elektřiny z vlastních peněz. Ceny, které nyní musí opět platit sami. No a v Německu ještě zůstáváme, protože v Německu je za současné vlády 73krát vyšší cena elektřiny. Německé ceny elektřiny v brzké budoucnosti explodují na 1462 eur za megawatt hodinu. V současné době máme problém s plynem, ne s elektřinou. To řekl 16. července
ministr pro klima a hospodářství Robert Habeck. Ve skutečnosti je právě elektřina jedním z dalších problémů, se kterým se Německo musí vypořádat. Ceny základního zatížení za leden a únor 2023 v pátek explodovaly na trhu s elektřinou EEX v Lipsku. Pro leden 2023 stojí páteční megawatt hodina 1462,97 €, tedy cena za základní zatížení. Jedna megawatt hodina zatížení ve špičce stála 1864,50. Tedy nestála, nebo takhle stála, ale jsou to prognózy na leden. Na začátku roku 2021 byla cena za megawatt hodinu necelých 20 eur. To znamená, že cena elektřiny se od nástupu té semaforové koalice, jak se té německé vládní koalici říká, zvýšila 73-krát. Zahraniční pozorovatelé se nyní obávají úplného kolapsu německé ekonomiky. Německá veřejnoprávní televize ARD ve svém pořadu Tagesschau neinformovala o explozi cen, ale informovala například o dalších úlevách za elektřinu, o 9-eurové jízdence, o tom, že papež František jmenoval 20 nových kardinálů, výsledcích čtvrtého zápasového dne Bundesligy či o vylosovaných číslech v loterii. A nyní se podíváme do Ruska, protože všechny předpovědi jsou dnes překonány. Hovoříme o ruské ekonomice. Ta totiž jenom vzkvétá. Všichni experti předpovídali Rusku vážnou hospodářskou krizi, když země začala vojenskou operaci na Ukrajině. Ale ruská ekonomika ve skutečnosti vzkvétá. Když Rusko před 6 měsíci započalo vojenskou operaci na Ukrajině, ekonomika Ruska reagovala vážným propadem. Rubl ztratil více než čtvrtinu své hodnoty vůči dolaru. Akciový trh se prudce propadl, což donutilo ruské regulační orgány pozastavit obchodování. Stovky západních společností se musely stáhnout z Ruska, protože Západ na Rusko uvalil sankce. Analytici za pouhý měsíc snížili své prognózy letošního ruského hrubého domácího produktu z 2,5% růstu na téměř 10% pokles. Americká vláda dokonce citovala prognózy, že ruský hrubý domácí produkt by se letos mohl snížit až o 15%, čímž by se smazaly ekonomické zisky za posledních 15 let. Je nesporné, že konflikt na Ukrajině má negativní dopad na ruskou ekonomiku. Masivní zvýšení úrokových sazeb na jaře úspěšně stabilizovalo kolabující rubl. Spolu s exodem zahraničních firem ale zatlačili Rusko do recese. Podle oficiálních údajů klesl HDP ve druhém čtvrtletí oproti předchozímu roku o 4%. Mnoho z 300 ruských měst s jediným průmyslem je v naprosté depresi. V prvním čtvrtletí roku 2022 zahraniční investoři stáhli z Ruska přímé investice v hodnotě 15 miliard dolarů. To byla zdaleka nejhorší naměřená hodnota. V květnu 2022 byly ruské remitence do Gruzie 10x vyšší v dolarovém vyjádření než o rok dříve, což naznačuje únik kapitálu. Jenomže i přesto ruská ekonomika překonala všechny prognózy. Analýza The Economist však naznačuje, že ruské ekonomice se daří lépe, než předpovídali i ty nejneoptimističtější prognózy. Klíčovým důvodem relativně dobré situace je, že vývoz ropy, plynu a uhlí vedl k rekordnímu přebytku ruského běžného účtu.
Ukazatel výkonnosti zveřejněný bankou Goldman Sachs, který je měřítkem hospodářského růstu v reálném čase, v březnu a dubnu prudce klesl, i když ne v takovém rozsahu, jako je během světové finanční krize v letech 2007 až 2009, nebo dokonce při ruské operaci na ukrajinském Krymu v roce 2014. Indikátor se v následujících měsících opět zotavil. I další indikátory ukazují na recesi, nikoliv však hlubokou. V červnu se průmyslová výroba meziročně snížila jen o 1,8%. Podle článku zveřejněného JP Morgan Chase Index růstu sektoru služeb sestavený z průzkumu mezi manažery vykazuje menší pokles než v předchozích dobách krize. Po počátečním poklesu se spotřeba elektřiny v Rusku již dávno opět zvýšila. A drží se i počet naložených vlaků, což je ukazatel poptávky po zboží. Inflace v Rusku přitom opět polevuje. Od začátku roku 2022 do konce května vzrostly spotřebitelské ceny zhruba o 10%, protože propad rublu zdražil dovoz a stažení západních společností snížilo nabídku. Jenomže inflace je v Rusku pod kontrolou, no a tamní trh práce je taktéž stabilní. Ceny ale nyní podle státního statistického úřadu Rosstat, opět klesají. Analýza poradenské společnosti State Street Global Markets a datové společnosti Price Stats na základě ruských online cen také ukazuje pokles spotřebitelských cen. Silnější rubl opět snížil dovozní náklady a ruská inflační očekávání klesla. Dataset od Cleveland Federal Reserve, konzultační firmy Morning Consult a Rafaela Schoenleho z Brandeis University ukazují, že očekávaná inflace v příštím roce klesne v červenci na 11% ze 17,6%, a to v březnu. Vzhledem k tomu, že Rusko má dostatek plynu, nehrozí inflační tlak z vyšších cen energií jako v Evropě. A klesající ceny nejsou to jediné, co domácnostem v Rusku pomáhá. Na ruském trhu práce nejsou téměř žádné známky výrazného propadu. Oficiální míra nezaměstnanosti, která v červnu dosáhla historického minima 3,9%, je zavádějící. Ve skutečnosti mnoho společností jednoduše propustilo zaměstnance, aby se vyhnuli nucenému propouštění. Údaje z ruské burzy práce Headhunter však naznačují, že poměr uchazečů o zaměstnání k volným pracovním místům v celé ekonomice vzrostl v květnu na 5,9 z lednových 3,8, než se mírně snížil. A data největší ruské úvěrové instituce Sberbank dokonce od jara ukazují prudký nárůst průměrných reálných mezd. Také proto, že trh práce je stabilní, mohou lidé nadále utrácet peníze. Údaje Sberbank naznačují, že skutečné spotřebitelské výdaje se v červenci ve srovnání se začátkem roku změnily jen málo. Dovoz na jaře klesl, částečně proto, že mnoho západních společností zastavilo dodávky. Pokles však nebyl ve srovnání s nedávnými recesemi výrazný a dovozy se nyní rychle zotavují. No a nyní tři důvody, proč Rusko překonává všechny prognózy. Prvním důvodem je politika. Prezident Vladimír Putin delegoval ekonomické řízení na lidi, kteří o tom skutečně něco vědí. Centrální banka Ruska se zdá být plná vysoce kvalifikovaných odborníků, kteří rychle jednali, aby zabránili ekonomickému zhroucení. Zdvojnásobení úrokových sazeb v únoru v kombinaci s kontrolou kapitálu podpořilo rubl a pomohlo snížit inflaci. Veřejnost také ví, že šéfka centrální banky Elvira Nabiulina to s omezováním cen myslí vážně. Druhý důvod souvisí s nedávnou ekonomickou historií. Ministr obrany Sergej Šojgu
měl možnost v únoru, měl možná, pardon, v únoru pravdu, když britské vládě řekl, že Rusové trpí jako nikdo jiný. Po letech 1998, 2008, 2014 a 2020 jde o pátou ekonomickou krizi Ruska za posledních 25 let. Rusové se naučili přizpůsobit se krizím spíše než panice nebo vzpouře. Významné části ruské ekonomiky se navíc od západu dlouho distancovaly. I když to přichází s pomalejším růstem, nedávné sankce jsou méně bolestivé. V roce 2019 činil objem přímých zahraničních investic v zemi asi 30% hrubého domácího produktu, ve srovnání se světovým průměrem 49%. Před válkou pracovalo pro americkou společnost jen asi 0,3% Rusů se zaměstnáním ve srovnání s více než 2% v celém bohatém světě. Rusko navíc vyžaduje relativně málo zahraničních dodávek surovin. No a třetí důvod se týká uhlovodíků. Podle nedávné zprávy Mezinárodní energetické agentury IEA měly sankce na ruskou produkci ropy jen omezený dopad. Od invaze Rusko prodalo EU fosilní paliva v hodnotě asi 85 miliard dolarů. Za co Rusko utrácí nahromaděné devizy, je vzhledem k sankcím vůči vládě záhadou. Není však pochyb o tom, že tyto prodeje pomáhají Rusku pokračovat v dovozu zboží ze zahraničí. Rusko podle ruské centrální banky téměř nepotřebuje zahraniční suroviny, ale nutně potřebuje zahraniční stroje. V určitém okamžiku si sankce uvalené západem mohou stále vybrat svou daň. Bez cizích strojů totiž Rusko může časem vyrábět jen méně kvalitní zboží s vyššími náklady. Energetická krize v Evropě zvedá ceny přepravců LNG plynu. Tato zpráva je zprávou, kterou by měli poslouchat zejména ti, jenž četli na českém mainstreamu, že se Katar velice, řekněme, zastal Evropy a že měl tedy prohlásit, že Evropě pomůže. A co se týče těch dodávek LNG plynu z Kataru, tak ono to není zas až tak úplně jednoduché. Evropská energetická krize spustila nabídkovou válku o tankery LNG se znatelnými důsledky po celém světě. Evropská energetická krize spustila nabídkovou válku o tankery LNG. Nákladní lodě používané k přepravě kapalného plynu po celém světě jsou vzácné a velmi žádané. Na pokrytí zvýšené poptávky z Evropy a Asie je celosvětový nedostatek lodí. Velké lodní společnosti v Jižní Koreji nebudou mít do roku 2027 žádné volné kapacity pro novou výstavbu. Růst sazeb za přepravu zase nadále zvyšuje cenu plynu v Evropě a na trhu není ani náznak uvolnění. Pokračující energetická krize v Evropě žene ceny nákladních lodí LNG na nová rekordní maxima. Tankery na LNG jsou specializovaná plavidla, která lze použít k přepravě skapalněného zemního plynu po celém světě. Bez tankeru LNG nemohou země jako Německo získávat skapalnělý plyn, protože do vyvážejících zemí nevedou žádná potrubí. Kromě Německa nakupuje velké množství skapalnělého plynu pro zajištění své energetické bezpečnosti také řada asijských zemí. Mezi Evropou a Asií nyní vypukla nabídková soutěž, která se šíří nejen na dodávky skapalnělého plynu, ale stále častěji také na nákladní lodě LNG. Nabídková soutěž mezi Evropou a Asií o nákladní lodě LNG. Napjaté vztahy s Ruskem v současnosti ohrožují energetickou bezpečnost v Evropě. Zejména Německo se na desítky let dostalo do závislosti na ruských surovinách a ztrátu ruského zemního plynu se nyní snaží kompenzovat kapalným plynem z USA a Kataru.
Americký kapalný plyn je až 7x dražší než ruský zemní plyn. Jedním z důvodů vysokého cenového rozdílu je energeticky náročný proces, při kterém je zemní plyn získaný frakováním nejprve ochlazen na minus 260 stupňů Celsia a zkapalněn, aby byl následně přepraven lodí do terminálu v Evropě. Evropa dramaticky zvýšila svou poptávku po plynu LNG a zároveň soutěží s mnoha asijskými zeměmi, jako je Jižní Korea, Japonsko a Indie, a omezené dodávky plynu přepravovaného omezeným počtem plavidel. Vlna veder v Asii také prudce zvýšila poptávku po kapalném plynu tam. Podle zprávy The Wall Street Journal vedla nabídková válka mezi Evropou a Asií k nárůstu objednávek na nové přepravce LNG a také k nárůstu čárterových cen přepravců plynu. To následně způsobuje neustálý růst ceny plynu. Ceny plynu v Evropě v pondělí minulý týden vzrostly o dalších 15% poté, co Rusko oznámilo, že na konci měsíce dočasně uzavře klíčový plynovod kvůli neočekávané údržbě. Nárůst v Evropě zase způsobil, že trh se zemním plynem v USA vzrostl o 3,7% na nejvyšší úroveň od roku 2008. Obchodníci očekávají, že ceny plynu a sazby tankerů porostou ještě více, pokud se Čína vrátí na trh před začátkem zimy. Poptávka tam nedávno dočasně poklesla v důsledku koronavirových lockdownů. Podle průmyslového portálu Spark Commodity se denní čártrové sazby pro stávající tankery na LNG, které musí obchodníci platit za trasu z USA do Evropy v období od poloviny září do poloviny listopadu, zvýšily na přibližně 105 tisíc amerických dolarů za den. Za období mezi červnem a srpnem se stále pohybovaly kolem 64 tisíc amerických dolarů a zhruba před rokem to bylo kolem 47 tisíc amerických dolarů za den. V poslední době byly ceny čártrů za jeden den v červnu přes 100 tisíc amerických dolarů. Ale poté, co provoz amerického exportního zařízení Freeport musel být uzavřen kvůli požáru, čártrové ceny následně opět klesly. Obchodníci očekávají, že čártrové ceny ještě porostou. Jakmile bude zařízení Freeport opět v provozu, což se očekává v říjnu, Spojené státy americké opět zvýší svůj vývoz LNG plynu, což povede k dalšímu nedostatku dostupných tankerů. Vzhledem k probíhající energetické krizi v Evropě se navíc vývozci plynu snaží zajistit pro tankery dlouhodobé smlouvy, což dále snižuje dostupný rezervoár plavidel. Podle lodního makléře Potten and Partners jsou dostupné nákladní lodě pro přepravu plynu již vzácné. Podle toho je v příštích dvou měsících k dispozici pouze jeden tanker na LNG pro cestu do Asie a v blízké budoucnosti nebudou v Atlantském oceánu k dispozici žádné další lodě. Všechno, co je venku, je ukradeno. To řekl deníku The Wall Street Journal Toby Copson, vedoucí obchodu a poradenství v Trident LNG v Šanghaji. Základem je, že Evropa a Asie se ucházejí proti sobě a podporují trh. Evropa čelí dalšímu problému, protože celosvětově není dostatek tankerů na LNG, které by zcela nahradily ruský zemní plyn kapalným plynem. Podle BP Statistical Review of World Energy v roce 2020 dovezla Evropa potrubím z Ruska kolem 168 miliard metrů krychlových zemního plynu. Podle Institutu pro ekonomiku a logistiku lodní dopravy ISL by k dovozu stejného množství lodí z jiných trhů, jako je USA nebo Katar, byly zapotřebí další přepravní kapacity pro zhruba 280 milionů metrů krychlových kapalného plynu.
při standardní velikosti LNG tankeru 174 tisíc metrů krychlových a průměrných 10 plavbách ročně by jen pro evropskou poptávku muselo být připraveno 160 nových lodí. Podle ISE se cena výstavby tankeru LNG v dubnu pohybovala kolem 220 milionů amerických dolarů. Tyto ceny mezitím také výrazně vzrostly. Kvůli rostoucím cenám oceli a omezeným kapacitám loděnic jsou nyní ceny novostaveb na 240 milionech amerických dolarů za loď. Evropa by proto musela investovat kolem 38 miliard amerických dolarů do vybudování flotily LNG, aby byla schopna zcela nahradit dovoz ruských ropovodů. Globální flotilu přepravců LNG v současnosti tvoří 680 plavidel. Kromě toho bylo objednáno 257 nových lodí, které mají do roku 2025 doplnit flotilu. No a navzdory rostoucím výrobním nákladům zaznamenal trh s tankery LNG letos rekordní zisky. Podle londýnské lodní společnosti Clarkson utratili zákazníci v roce 2022 zatím za nové tankery na LNG 24,1 miliardy dolarů. Už překonali roční rekord 15,6 miliardy dolarů stanovený v roce 2021. Většina plavidel na LNG se vyrábí ve specializovaných loděnicích v Jižní Koreji. Jihokorejské lodní společnosti jsou plně obsazeny do konce roku 2027. Další loděnice pro výrobu se nachází v Rusku a Číně. Největším odběratelem nových LNG lodí je v současnosti Katar, který sám sedí na velkém množství plynu, který chce přivést na světové trhy. A nyní se podíváme do USA, protože jsou to právě Spojené státy americké, které nejvíce těží z energetické krize v Evropě. Po letech politického tlaku na Německo, aby se stalo nezávislým na ruském plynu, byl konflikt na Ukrajině rozhodujícím faktorem pro otevření dveří na evropské trhy pro americký frakovací průmysl. Zatímco v Evropě vypukla distribuční válka, USA jsou velkým vítězem. USA jsou velkým vítězem energetické politiky roku. Podle oficiálních informací z US Energy Information Administration, EIA, se ve druhém čtvrtletí roku 2022 stali největším světovým vývozcem skapalnělého zemního plynu LNG. EIA je jednou z klíčových amerických statistických agentur odpovědných za sběr, analýzu a šíření energetických informací. Podle zprávy americký plynárenský průmysl v prvním pololetí zvýšil vývoz LNG o 12% ve srovnání s předchozím rokem. V průměru Američané denně vyvezli 11,2 miliard krychlových stop, což je zhruba 317 milionů metrů krychlových zkapalněného plynu a přepravili jej do celého světa prostřednictvím jednoho ze 7 exportních terminálů LNG. Nárůst exportu by byl ještě větší, kdyby požár ve skapalňovací továrně Freeport v červnu neutlumil export. USA tak v červnu vyvezli o 11% méně než ve stejném měsíci loňského roku. Po opravách je plánováno opětovné uvedení systému do provozu a to zřejmě v říjnu. EIA jako hlavní důvod prudkého nárůstu exportu LNG uvedla zvýšenou poptávku v Evropě. V souladu s tím evropské země stále více dovážely LNG, aby zmírnily ztráty z ruských plynovodů a doplnily historicky nízké zásobníky zemního plynu.
Podle EIA se nárůst dovozu z USA do Evropy a Spojeného království zvýšil v první polovině roku o 63% na průměrných 14,8 miliard kubických stop ročně. Ekvivalent zhruba 419 milionů kubických metrů. Celkově vývoz z EU představoval v první polovině roku 64% veškerého vývozu z USA, jak uvedla dále agentura. No a USA dosáhly svého cíle energetické politiky. Plyn se v posledních měsících vynořil ze stínu svého velkého bratra ropy do centra pozornosti. Hlavním důvodem je konflikt na Ukrajině a s ním zejména související sankce Evropské unie uvalené na Rusko, které akutně ohrožují energetickou bezpečnost v Německu a v Evropě. Před vypuknutím konfliktu Německo dováželo z Ruska ropu a plyn v hodnotě kolem 19 miliard eur. Od té doby dovoz ropy klesl z 35% na 12%, zatímco dovoz plynu se podle agentury Statista meziročně snížil jen mírně. V poslední době však vadná plynová turbína způsobila, že plynovodem Nord Stream 1 protékalo jen zhruba 20% maximální kapacity. Podle mluvčího německé spolkové vlády je nyní turbína opravena a připravena k předání, ale, cituji, to v Rusku z politických důvodů není možné. Implicitní obvinění německé vlády je, že Rusko by z politických důvodů snížilo kapacitu ropovodu, aby se pomstilo za uvalené sankce. Přestože Německo má s Ruskem další projekt plynovodu Nord Stream 2, tento nebyl navzdory dokončení nikdy uveden do provozu. USA již vytvořili obrovský politický tlak na bojkotování tohoto projektu. Americká vláda opakovaně uvalila sankce na zúčastněné společnosti, aby zastavila dokončení plynovodu, který vede z ruské Ust-Luga do Lubminu. Po dokončení bylo uvedení do provozu zpožděno kvůli nedostatku povolení od německých úřadů. Od vypuknutí konfliktu na Ukrajině je projekt zcela pozastaven a v současné době je pochybné, zda bude někdy vůbec uveden do provozu. USA tak také dosáhly svého cíle energetické politiky z posledních let odpoutat Německo od ruských dodávek plynu. Američtí politici dlouhodobě veřejně varují, že Německo se stává závislým na ruském plynu. Kromě politických důvodů mohly v těchto varováních hrát důležitou roli i argumenty energetické politiky. Americký skapalnělý plyn, tak ten je zhruba 7x dražší než ruský zemní plyn. USA se díky svému frakčnímu průmyslu v posledních letech staly jedním ze největších exportérů ropy a plynu. Evropa však dosud zůstávala Američanům jako odbytový trh do značné míry uzavřena z prostých cenových důvodů. Podle odhadů některých odborníků je skapalnělý plyn získaný frakováním a následně exportovaný pomocí nákladově náročných procesů výrazně dražší než ruský zemní plyn, který lze získat za výrazně nižší ceny prostřednictvím dlouhodobých kontraktů na dodávky. Korespondent Financial Times Olaf Storbeck nedávno na Twitteru napsal, že plyn LNG je 7x dražší než plyn z ruského potrubí. Německo navíc zatím nemá potřebnou infrastrukturu pro přímý dovoz skapalnělého plynu z těchto zemí. Dosud se dováželo přes LNG terminály v jiných zemích, například v belgickém Zeebrugge, kde se plyn po vyložení splynuje a následně se dodává do Německa. V Německu se potřebné terminály plánují již delší dobu, ale na většině míst se teprve nyní začalo stavět. Terminály pro kapalný plyn jsou plánovány ve Wilhelmshavenu, Brunsbüttelu, Stade a Lubminu.
Vzhledem k hrozícímu nedostatku energie byla výstavba ve Wilhelmshavenu a Brunsbüttelu schválena v naléhavém řízení a stavební práce byly zahájeny v červenci. Do zimy by tam měly být hotové 4 plovoucí terminály. Jen přes Bremerhaven se pak bude manipulovat až 7,5 miliardy metrů krychlových zemního plynu ročně. To by odpovídalo zhruba 8,5% současných německých požadavků na plyn ročně, takže ani ne 10%. Největší poražení plynové krize jsou ale v Asii. Německo je jedním z největších poražených v evropské energetické krizi. Německý průmysl je silně závislý na zemním plynu a jeho mezinárodní konkurenceschopnost úzce souvisí s náklady na dovoz plynu do Německa. Pokud by spolková vláda pokračovala ve svém dosavadním kurzu a stala by se ve střednědobém horizontu zcela nezávislou na dovozu ruského plynu, tyto náklady by dramaticky vzrostly. Je přinejmenším pochybné, zda německé průmyslové výrobky zůstanou mezinárodně konkurenceschopné. Navíc jsou to především země globálního jihu, které patří mezi velké poražené. Bangladéš má například stále větší problémy se zásobováním svých 170 milionů obyvatel elektřinou, jak uvádí zpráva v Handelsblatt. Stále větší problémy s udržením dodávek elektřiny má také Indie a Pákistán, který v současnosti zažívá vážnou ekonomickou krizi a je na pokraji bankrotu. Hlavním důvodem energetické krize v některých částech Asie je růst cen plynu na světových trzích vyvolaný zvýšenou poptávkou ze strany Evropanů. A ještě nutno doplnit, že na rozdíl od Bangladéše a Pákistánu, což jsou rozvojové země, tak Německo a Evropa jsou země rozvinuté. V tom je ten největší rozdíl. V Pákistánu se i přes dlouhodobé smlouvy o dodávkách stále více dodávek LNG neuskutečňuje. Výsledkem byly několikahodinové výpadky elektřiny ve velkých částech země. Při venkovních teplotách přes 40 stupňů to znamená žádná klimatizace, žádné ventilátory, žádné chladničky. Bangladeš pokrývá asi pětinu své potřeby plynu z LPG. Od května 2021 se náklady na LNG pro zemi zvýšily pětinásobně, ve srovnání s květnem 2020 dokonce desetinásobně. Země jihovýchodní Asie nemůže držet krok s nabídkovou soutěží vyvolanou Evropany. Výsledek? Aby se šetřilo energií, musí se po setmění obchodní centra a trhy na příkaz úřadů zavřít. Ekonom Khondaker Gholam Moazem z Bangladéše vidí hlavní viníky v zásobovací krizi v Evropě. Dodavatelé upřednostňují dodávky na trhy s vysokými cenami v Evropě. Jsme vytlačováni z trhu, který vrhá miliony lidí do temnoty. Tento názor sdílí Steve Hill, který je zodpovědný za biznis s kapalným plynem pro energetickou skupinu Royal Dutch Shell. Evropa vysává LNG ze světa, varoval Hill minulý měsíc pro list Handelsblatt. Tak a půjdeme na naší poslední zprávu. Destrukční tanec uvrhne Evropu do chudoby. Energetická krize a Great Reset. Steve Bannon říká, že velký reset nelze vrátit zpět. Zatímco ceny elektřiny v Německu explodují a ekonomika je v akutním ohrožení, Trumpův poradce Steve Bannon varuje. Rozhodnutí, která nyní dělají mocní, jsou tak destruktivní, že je nelze vrátit zpět. Nyní je nejdůležitější čelit realitě. Nejdůležitější je nyní čelit realitě a pochopit, co se právě teď děje ve světě, protože rozhodnutí, která nyní dělají ti, kteří jsou u moci, jsou tak destruktivní, že je nelze vrátit zpět. To řekl Bannon v sobotní show War Room. Bannon připomněl, jak politici jako předseda americké centrální banky Jerome Powell a předsedkyně Evropské centrální banky Christine Lagardová, kteří by to měli vědět lépe, před rokem řekli, že inflace není problém a je pouze dočasná.
Francouzský prezident Emmanuel Macron nyní varuje před koncem hojnosti a nabádá Francouze, aby byli šetrní. Proč to neřekl před 90 dny během kampaně? Co se tedy za těch 90 dní změnilo? Zeptal se Steve Bannon. Do toho vás dostali vaši vůdci Joe Biden a lidé ze Světového ekonomického fóra protančili vaše sny na cestě k úplnému ekonomickému zničení. Evropa nyní upadá do chudoby, to řekl Tucker Carlson na Fox News. Už ti to někdo řekl? Rodiště naší kultury se velmi rychle stává velmi chudým, Evropa se vrací v čase dechberoucí rychlostí. Ještě před rokem byla Evropa moderním progresivním místem, kde většina lidí topila zemním plynem. Pouze 6% domácností v Německu topí palivovým dřevem, protože Německo je moderní země s dálkovým vytápěním a kanalizací, říká dále Carlson. Nyní poptávka po palivovém dříví explodovala do takové míry, že bylo palivové dříví vyprodáno, pokračuje dál Carlson. Němci se proto vrátili ke kácení dřeva sami. Pod pseudoprogresivním názvem biomasa se Německo podle Carlsona propadá zpět do středověku. V Polsku lidé stojí ve frontě na nákup uhlí, řekl Carlson. Před uhelnými doly se tvoří fronty aut, kde lidé doufali, že nakoupí palivo přímo od výrobců. Francouzská vláda oznámila příděl energie na zimu. Ve Spojeném království by 70% hospod čelilo uzavření kvůli zvýšeným účtům za vytápění. V Evropě je energetická krize. Levná dostupná energie je pro fungující společnost nezbytná. Tolik Carlson z Fox News. No a vážení a milí přátelé, nám se čas dnešních zpráv přiblížil ke konci. My jsme ještě několik zpráv nestihli, nevadí, vrátíme se k něm v pátek. Já vám mockrát přeji příjemný a pěkný poslech dalších pořadů Svobodného rádia, pardon, a budu se s vámi v pátek, den před velkou demonstrací v Praze, těšit naslyšenou.